Dovolte mi, abych vás celým srdečným jménem Sboru pro občanské záležitosti při obecním pořadě v Poděšině přivítala. Když se narodí děťátko, prožívají jeho rodiče nejkrásnější okamžiky ve svém životě. I my dnes budeme společně s vámi prožívat krásné chvíle, když můžeme přivítat vaše maličké jako nové občanky naší společnosti. Když se narodilo, přišli jsme mu přát, aby šťastné zdravé bylo dnes a na pořad. Vítáme tě mezi námi, malý človíčku, ať tě zdobí v každé době úsměv na líčku. Ať tě má tě něžně hladí, vždycky když jdeš spát, ať si spolu se svým tátou můžeš hezky hrát. Ať máš dobré kamarády, co tě nesklamou, totiž všechno dneska přejem na uvítanou. Dovolte, abych vám teď představila zástupce obecního úřadu v Poděšině, místostarostu pana Františka Doseckého a pana Františka Vejvodu, předsedu kulturní komise. A teď bych chtěla poprosit pana místostarostu o přednesení slavnostního projevu. Den. Vážení rodiče, milé děti, všichni ostatní, kteří jste dnes přišli spolu s námi přivítat naše malé spoluobčánky do života v naší obci. Dovolte, abych vás ještě jednou přivítal na dnešním posezení a poděkoval vám, že jste přijali pozvání obecního úřadu a přišli jste na toto uvítání, které se v naší obci stalo již jaksi tradicí a tradičně se koná ve zdejší mateřské škole, do které, nevím, většina z vás určitě chodila, někteří chodí a ty malí předpokládáme, že i chodit budou. Vážení rodiče, všichni společně si přejeme, aby se ve vašem dítěti správnou a láskyplnou rodinnou výchovou rozvinuly ty správné hodnoty života, láska k rodině, láska k vlasti, k práci i samozřejmě ke všem dobrým lidem. Zároveň bych vám chtěl a vám všem, kteří jste zde, abyste následující dny prožívali v pohodě a aby pro vás bylo vaše dítě po celý život jedním velkým potěšením. Dovolte, abych jménem obecního úřadu vyjádřil upřímnou radost z narození vašich dětí, které samozřejmě krom smyslu naplnění vašeho života jsou samozřejmě i přínosem pro zdejší obec, jsou zárukou rozvoje a pokračování přirozeného a zdravého vývoje celé naší obce. Tímto bych chtěl Valentínku, Tadeáška i Martinku v podstatě přivítat oficiálně v naší obci a jménem samozřejmě mým a celé obce bych je chtěl, samozřejmě kromě toho úředního aktu, který už proběhl zápisem do matriky, prohlásit nebo přivítat za skutečné občánky, nové občánky této obce. Závěrem bych chtěl poděkovat všem, kteří se na této akci, na její přípravě podíleli, to je sociální komisi, zaměstnancům této mateřské školky, účinkujícím dětem, a úřednímu doprovodu, který ten samozřejmě ještě teda neměl šanci se předvést, ale vždycky dostane. A samozřejmě všem ostatním jedno velké poděkování. Vzhledem k době, kdy vlastně toto setkání pořádáme, bych chtěl všem popřát šťastné a veselé Vánoce a úspěšné vkročení nejen do nového roku, ale do všech následujících let. Děkuji a předávám slovo paní Lendové. A nyní dovolte, abych představila vás rodiče. Rodiče Valentinky Flisarové, Milan Flisar a Lucie Flisarová. Rodiče Tadeáša Bencovského, Lucie Flisarová, Aleš Bencovský a Monika Bencovská. Rodiče Martiny Dočekalové, Pavel Dočekal a Lenka Dočekalová. Zase poprosím. Kendo, pokoje a povolání, co mám jít.
vás budu číst, abyste přišli se podepsat tady do pamětní knihy Sboru pro občanské záležitosti. Tak, první budou Flisarovi. Jste tam napsaný první. Tady se to zapište. Tak se všichni podívejte směrem na mě, jak to není pak takový to rozházený.